přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasičkačí oheň uhasí, cestou s houkačkami uhájí. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává sklon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autička. Filmař. Jsem tak rád, že jsem v bazaru objevil tuhle kameru. Dnes si natočím nějaký film. Oh yeah! Jaké krásné a klidné ráno. Ano, doufám, že zbytek nebude stejně klidný a bez nehod. Ahoj, Terko a Harry.